osmičkovém roce a ten, když si vezmeme rok 1918, 48, 68, tak to skóre po naší zemi nevychází moc dobře. Pouze jedno a poprvé to byl šťastný, nadějný a dobrý rok, který přinášel velkou naději na život v demokracii a život ve svobodě. 20 let to trvalo a po 20 letech první totalita německá a po ní ta česká komunistická řízená z Moskvy. Tomu všemu, jak říkal prezident Gottwald, se naučili zakroutit krkem a také to udělali. Já myslím, že teď mnozí sledujeme ten objevený dokument o procesu s Rudolfem Slánským. Ten dokument popisuje, jak se začali nejprve komunisté vyřizovat účty mezi sebou a mohlo by nám to být jedno. Ale nemůže nám to být jedno, když vidíme, že opustili meze své rodné strany a přistoupili k likvidaci právě těch, kteří jim vadili daleko víc než jejich spolusoudruzi. Ti svobodní, po svobodě toužící, demokracii toužící lidé. Tady řadu těch fotografií vidíme, kteří byli jejich obětmi. Doktorka Horáková taky, a kterou soudružka Semelová říká, že se za to může sama. Proto Andrej Babiš snadno s takovou stranou vstupuje. Tehdy ty procesy řídili poradci z Moskvy a byli přesně instruováni, co mají dělat, aby vyplákli českému národu rozum, mozek, aby nás srazili na kolena. A dnes se děje něco podobného. Vidíme prezidenta Miloše Zemana, který své kroky směřuje ve prospěch Kremlu, nikoli ve prospěch České republiky. Stáli jsme tu začátkem roku, kdy jsme protestovali proti tomu, že nechceme, aby Zdeněk Ondráček, řečený Mlátička, se stal předsedou komise pro kontrolu bezpečnostních sborů. A to se stalo, ale co se stalo teď? Teď přece ten stejný Zdeněk Ondráček spolu s celým vedením komunistické strany, spolu se všemi členy komunistické strany budou řídit tuto vládu, kterou sestavuje Miloš Zeman a Andrej Babiš. Jestliže Miloš Zeman v den, kdy přijíždí ostatky kardinála Berana do naší země, odjíždí na sjezd, aby povzbudil soudruhy a soudružky, řekl jim, že mají vstoupit do vlády, přátelé, je něco hodně špatně. A myslím, že i proto jsme sem přišli, protože si to dobře uvědomujeme a chceme s tím něco udělat. Nejsme na koleno, nejsme bez naději, ale víme, že to bude těžké. Těžké to bylo ostatně vždycky, když o něco šlo, takže není důvod si vůbec naříkat. Myslím, že každý má tu sílu v sobě, aby věděl, kdy má odejít, tak jako jsem ji měla já, když jsem odcházela z Pražského hradu, z inaugurace prezidenta. V roce 1989 a mému synovi bylo 18 let, tak tady stojím teď, kdy mému vnukovi je 18 let a pořádáme o tu stejnou věc, abychom byli silní, svobodní,